Pokud se vám večer podaří zadělat si na nějaké starosti, ráno pravděpodobně ty starosti vyřeší za vás. Ti z vás, kteří třeba večer ztratí zaměstnání, ráno jdou. Protože ráno jdou vyřeší večera. Když had hloust má, tak kůži svíká. Jen dlouhej kouř tě zachrání. Že chodíte do hospody častěji a častěji, domů se vracíte řidčeji a řidčeji a v té hospodě si dáte všechno, co vám kdo nabídne. Nejdřív se ptáte, co to je, pak už se neptáte, co to je, potom byste si klidně dali drcenou sádru s drceným sklem, jenom proto, že by to za určitých okolností mohlo přinést nějaký zážitek, který se dá umným způsobem vetknout do nějaké písně a na základě toho si potom můžete v podstatě spojit příjemné s užitečným. To znamená, že si užijete a ještě si tím ve finále vyděláte nějakou tu korunu. Bohužel nejde to tahat do nekonečna. Lehká neznamená slabá. A ti z vás, kteří od jisté doby cítí drobné změny ve svém myšlení ve vztahu ke svému okolí a jsou mnohem, mnohem podezřívavější, než byli dříve, vědí, o čem mluvím. Takže jsme s tím jednoho dne museli přestat a dobře jsme udělali. Protože kdybychom s tím nepřestali, nemohli jsme stát dnes před vámi na krásném táborském náměstí a zpívat Janu Žižkovi jako o dušu spasenou. Kam jsi šel, kde jsi byl, když jsem